Na to, co bylo před 50 lety, vzpomíná žena velitele praporu 1. interbrigády v Sovětském svazu Olga Sýkorová. Já jsem měla ani otce, ani matku a musela jsem těžko pracovat, málo platili mi. Každý ma bil, každý ma oklamal, nemala jsem žádného práva. A v 1917 roku jsem pracovala v baňoch na Branskom rudníku a tam se mi stal taký případ, že majster ma začal obtěžovat. A já jsem ho udarila s tu lampu, co tu ty šachtory mají, po hlavě a on povedal, že do roboty nemusím přijít. Tak jsem přišla domů s pláčem. A když jsem doma rozpovedla, co se mi stalo, a strýco hovorí, teraz máme sovětskou vládu, teraz také věci se nerobí. Tak na druhý den ráno jsem išla do kanceláře, tam jsem musela i majstra zavolat, jsem to rozpovedala, no majster nemohl povedat, že to pravda není, když tu mal takovou vůlu na čele, pravda. A představte si moje překvapení, místo toho, aby mě vyhodili z roboty, mě pochvalili a majstrovi poradno vyplachli žaludek a zbavili funkcie. Nedlouho na to Bělohvardě přibližovali se k našemu rudniku a přišel jeden komisar, robil nábor do Červenej gardy. No ale mě neprijeli, protože děvčat neberu. Já jsem od sousedního chlapca si požičala šaty, odrezala si vrkoči a išla, přihlásila se na mě na Alekseje Mironačeva. No tak mě přijali, 2 týdny nás cvičili a potom jsme šli na front na stanicu Debalcovo. 4. novembra jsem byla raněna do pravého pleca, jsem měla přestřelené pluce, odvezli mě do nemocnice. A když jsem se vrátila z nemocnice v decembru, išli jsme na bodáky, tak jsem byla pichnuta sem s bodákom. A hned na to jsem zase dostala tifus a po tifusi poslali mě na zdravotnou dovolenku. Když jsem přišla domů, macucha ma vyhnala, že jsem urobila hambu jej domu, že jsem išla za vojáka. Seděla jsem na peróne, opřeta o stěnu, lebo jsem byla velmi zoslabnuta. A v ten se pri mně přistavil jeden člověk a pýta se, pacan, ti je zle? Já hovorím, ano, pozrím se, jaký jsi tatarin, sama koža, sami remeni. A potom pýta, či mám hlad, hovorím, ano. Dal mi chleba, salám, já jsem se najedla. Potom začal mě vypýtovat, odkud, z jakého útvaru. Tak jsem byla z jakého útvaru, že jsem byla gulimiotčikem. On hovorí, že on gulimiotčikov potřebuje, že právě tu robí nabor. No potom tak dále jsme rozprávali, tak jsem byla, že nemám rodičů, jsem sirota. On hovorí, pozri se, ty si nemá, ba ne, pardon, to jsem se vynechala. Potom tak se na mě dívá, hovorí, očuvaj, není se náhodou děvče? Já jsem se začervinala, hovorím, ano. On hovorí, víš čo, ty nemáš nikého, já nemám nikého. No tak čo mi zostávalo jiného robiť? Tak jsme išli do Kyjeva, tam jsme se zesobášili. A potom jsem už bojovala gulimiotčikom v intern brigádi, ne jako Ljoška Mironačev, a už jako Olga Sýkorová. Musím povedať, že dobrý velitel ke mně nebyl, byl velmi prísný, jako jeho manželka, jsem nemala od něho žádnou protekciu. Po těžkém boji, po těžkých dlhých pochodech, tak jsem musela jít na straž, jako aj druhý voják. No a když se skončila revoluce, přišli jsme sem. Prežili jsme 44 roky spolu a před 4 rokami jsem ho pochovala. V tajze, kudy nevedou cesty ani železnice, je jediným dopravním prostředkem vrtulník. 6,5 tuny dopraví během jediného letu na velmi těžce přístupná pracoviště. Jen tímto způsobem mohou stavět první plynovod v Jakutské republice na dálném sovětském severu. Egyptské rafinerie na jižním břehu Suezského průplavu byly těžce poškozeny izraelským dělostřelectvem, pravděpodobně jako odveta za potopení izraelského torpedoborce Eilat raketovými střelami Sjednocené arabské republiky. Praxe oko za oko, zub za zub odsunuje řešení krize na Středním východě do nedohledna. A jednání Rady bezpečnosti může být jenom bezvýsledné, dokud se nevyřeší prostý a základní fakt,
červnové agrese Izraele. Dnes už není mnoho kovářů umělců, kteří umí dát těžkému železu lehkost vzdušné krajky a krásuladné křivky po vzoru kovářských mistrů dávných staletí. V malém městečku nad řekou Berounkou ve Zbečně stojí dodnes kovárna, jejíž výheň byla zapálena poprvé v roce 1450. Vystřídali se tu dlouhé generace podkovářů i kovářů umělců. Jedním z nich je Josef Schindler, který opravuje staré mříže a kování historických staveb. Jaroslav Kučera je jeho jediným učněm. V Čechách je jenom málo hradů a zámků, které by nenesly stopy kumštýřské ruky kováře Josefa Schindlera. Tvůrce těchto módních kreací z ocelových plíšků, aluminia a plastických hmot, pan Raban z Paříže, měl neobvyklý úspěch v Japonsku i ve Spojených státech. Jeho kolegové tvrdí, že pan Raban vlastně není krejčí, ale zámečník. Napadený to označil za bledou závist zaskočené konkurence. Tohle neskoušejte ani na nuselských schodech, ani s podnikovou dodávkou. Je to trénink Krištofa Fuse z Wroclawi, který zastupuje filmové herce v nebezpečných situacích. Ve španělském městečku Kejaru, ležícím v provincii Segovia, se konala slavnost zavírání bíků do ohrady. Středoevropané si dovedou jenom těžko představit, že to je zcela obvyklá lidová slavnost a že přitom jde jenom o roztržené košile a kalhoty, maximálně o pohmoždění sedacího svalstva.